Umírám hlady, je to v prdeli, a ještě mám jabko. Je to v prdeli, protože synchrona umírá hlady, přímo v našem pořadu zapaříme. Zdravím tě. Dar. A zdravím se tu já i Diesel a hrajeme Minecraft, který livestreamovaný, tudíž během toho já budu zobrazovat různý chat, abych viděl vaše otázky a tak dále a tak dále. Tady vidíte, obsah našich druhého se trošku vyprázdnil. No to rozhodně. Ale hlavně jsem těžil na kamerou a získal jsem Iron Ingoty, dva staky, Redstone. Tak se sakra usmáš ty parchante. Trošku natěžil koulu nějaký toho dřeva a tady vlastně máme i sazeničky a já tam přidám tady ty naší malé farmičky. Teďka musím zobrazit ten chat, se omlouvám. Tak. Jsem na tom velice bledě, hoši, nemám nic, jsem chudek. Kostelní myš, jasně. Já tady zase musím dát zpátky jídlo, vzít si chleba. Tady parchanti, jak si můžete všimnout, creepsi mi to tady celý rozšvihali. Ukaž. Já se na to můžu jednoduše nasrat, tak počkat. Jo, tak se na to jednoduše vyser, já přemýšlím, abych max. No, já dám tiny render distance, abych to měl co nejto. Nejplynulejší na svoji hru, protože ne vždycky kde mám dřevo? Kde mám dřevo? Tak počkat. Dřevo máš tam? Ne. Potřebuju tohle, už to mám, už vím. Který dřevo? Jo. Uno kompletní dřevo, jo, hej. Přesně, tak. Jsem potřeboval. Tak kámo, a nepůjdem vytěžit ty diamanty, co jsem našel. A? Tak. Vnímáš mě? Jo? Doufám, že jo. Běž na diamanty, já ti to vůbec neberu. Tak, já jdu ta divákům ukázat, kde jsem načel diamanty, když jsem caveoval, tak už jsem musel, když je... A já jdu pokračovat ve stavbě mocného toho... Mocného vchodu? No, mocného vchodu, který mi zničil třikrát creeper. Sword mám, tohle se tady nepotřebuje, co to dělají ingoty, tyž patří sem. Sem. A stringy nepotřebuji, stringy patří sem, to je úplně jusle, sídlo své z mojí mám torčky potřebuju, tady mám torčky, když tam budu chtít hrát, budu tak kejvovat, sticky, proč ne, tak jdem dolů, já si ještě teda podívám na chat. Jo, tak jinak ještě jaký vlastně poprvé v historii jsme dali ban. Na všem live streamu za jednomu uživateli, který tam nadával do všech. Já už jsem taky dával bany, když o nic nejde, prostě se nebude mu jít prostě no. No jasně, ale tak on přímo doslovně urážel všechny okolo, což se nám nelíbí vůbec, takže jsme ho zabanovali. Já bych to vůbec neřešil. Asi tak, ale tak říkám pro informaci. Tady vidíte, že jsem začal kopat trošku, jsem se dokopal až níž, skoro na 10. úroveň. Tak, jsi dobrý. Jsem dobrý, já vím, děkuji. A taky do prdele a první co, tak jsem malinu zahučil do lávy, když jsem to zjistil, takže úplně dobře. Ježíš, tak to mám křivý, no. Ježišmarja, to jsem to asi udělal. Takže, ještě se chci zeptat, co naše hlasy, jak jsou na tom, jestli jsme vyrovnaní aspoň. Doufám, že jo. No, tak jako, to by jako mělo být. Mělo být, už jsme to testovali několik setkrát, tak. No, testoval, ne. Tak testoval, já se podívám, jenomže já se nechci dívat tady takhle ve tmě. Protože zaprvé mám tu render distance malou a... Já nic zpívat nebudu. Já budu možná tak nadávat za chvíli. Ale jo, já jsem vždycky na stejně zpíval. Už začíná být ma, tak já jdu radši hloubějc. Jdi hloubějc, anebo tam, tam jsou všude okolo jsou torčky, tak tam by to mělo jako ti nevadit z tolik. Tak, já se podívám. Já jsem tady totiž někde našel dia. A dia byly tak debilně, jo, tady byla všude lava, jak se všimnete. Zajímavý. Našel jsem dia a slime bola. Pojď, a než mi trfíš ty hajzle. Tak, teď se tady podívám okolo, jestli tady nenarazím nějakýho kreténa, který by mě odpráskl do lávy. A já jdu vytěžit dia. Takže se vezmeme bloky. Tak hodně štěstí. Děkuji, budu potřebovat jak svině, vole. Tak. Těžíme dia. A tady je železo, uhlí, všechno. Díky tomu, že jsem se prokopal tak nízko. A hlavně často to slýchávám, že by to mohlo být i důl. Takže by nám to hafo pomohlo, kdybychom získali důl. Oni říkají, že máme lagy. No, tak já myslím, že by to řekl asi víc.
Já nevím, nevím, proč by to mohlo, tak je pravda, že když streamuji Minecraft, tak to zabírá dost jako toho. Tak nám řekněte, komu z vás všechno to laguje a komu z vás to všechno běží plynule, to by docela chtělo zjistit. Jo. Bylo by to zombík? Bylo by to dobrý, určitě. Bylo by to hodně užitečné, tak když tak sleduji chat a tady těžím diha a nechci tomu zaučit do hlavy nikde. Všichni píšou lagy, nikdo zatím nepíše, že to je plynulý. Fuck this. Lagy, lagy. Ty bys tam měl napsaný, ne? Mít kolik máš FPS nahrávací. 22. To už zase tak sekaný není. Nevím čím. Aspoň u mě, když jsem hrával, tak 22 bylo jedné době dobrý, ale každopádně už mám 4 dia. Jestli upadl, mám 4 dia, tak se jdu vrátit. Uvidíme, jestli se to časem spraví nebo ne. No, většinou se to spraví tím, že se začne znova. Vlastně jako kdyby. Jo, že zruší stream. No, že prostě, víš co, že to teďka spustíš a potom to spustíš jako kdyby po druhé prostě. Aha, to není dobrý nápad, si myslím. To není, no. Ale mám 4 dia. Nevím, no, ty jo. Teďka jo, čekám, ty... já mám teď, nemám teda dřevo, se mi ven zrovna teď nechce, to nechám na potom. Tak to by se nechce na dřevo, já tam tak budu muset jít, abych tam dal ty diamanty. No, nechce se mi na dřevo, to víš jo, to komu by se chtělo. No, hej. Když tam jsou creepři. Ukaž to, já tam jdu, prosím tě. Skočí na mě creeper a bude po mně, akorát že postav tam kostku schody. A tam můžu vyšplhat. Vydrž, strpení. Tak, konečně. Tak co, kde máš ty creepery, ty vole? Ty je to tady všude okolo osvětlený jádrně. Počkej, tady je no, zasná. Včera to asi tak nebylo zrovna. O, oh, včera jsme nahrali, to tak nebylo. A já si ještě zalezu dolů. A zobral jsem si ten chat, jestli... Že jim to jede. Na mě je to Minecraft loaduje svět, lagy jak svině, lagy jak svině. Někdo píše, že někomu to jede krásně, tak já mám tady jako fakt 20 fps a ono to, možná když jo, to jsem nechtěl teďka. Možná když refreshnete prohlížeč, vyměníte si za Internet Explorer nebo za jiný. Bude to třeba si vozkoušet, co zrovna to. Je pravda, že mě se Minecraft seká taky, ale to jenom díky tomu, že streamuju. Nebo ji nahrávám vlastně. Cože, obrácený schody? No ne. Nechápu, jak jsem to dokázal, ale... Jo, to teďka ne, to asi nevíš. Počkej, co tady dělá toto, ty myšice, ty parchante, tak. Vít, chleba mám, koul, vrátím se. Prej, mě to jede krásně, někdo píše. No, pak aspoň někomu, ne? Tak. Sticky to. Jo, počkej, kosti tady nepotřebuji. Je to prej, že jim jde zase dobře. No. Je to zvláštní. Budeš se spokojit s tím, jak to běží. Protože Minecraft přece jenom není jednoduchý na stream. Systém. No to vůbec teda, no. Hej. Tak. Já teda běžím vám ukázat, co jsem tady vykutil. Ještě, krom toho, že jste tady explorovat celou jeskyni, tak jsem si tady začal stavět svou místnost. Takovou počáteční malou. Jo, místnost dokonce, ty na to jdeš rychle, člověče. No, spíš je to přirozený, já jsem se tady dodělal koblama nějaký ten a tady... Pro začátek si myslím, že tady bych mohl na chvilku bývat. Takový jednoduchý, ještě si tady vymyslím cestu a tady ten rožek musím dostavit, aby byl stejný jako tamten. Aha. A já jdu zatím teda dolů se podívat do caveu. No a já jdu zatím natěžit dřevo. Tak já si mu každý budeme těžit, takže se nebudeme moci hádat. I tak. Jo, že lagy a to na chatu a hlavně jestli přibude lotr s fanoušky, jo, bude a co tam ještě bylo? Jo, jestli bych si přijal taky, aby přišel z těmi. Synchro sure, by skvělé to, ne. Super, tak ty zase musím najít ten hod. Spawn. Ano, budeš muset, kamaráde. Ano, je to blízko jak svině, ty vole.
Jo, je, už tam jsem. No, tak No, tam vidíš. jsem viděl ty, že jo, pochodně. No, tak já jsem vám osvětlil, aby se nespamětli creepři, vole, co dělám furt tak vouchají. Ale skeleton mě tam pěkně ochcel. Jo, už tady máme creepera. Cože? A Tak už za to je mnou běží apr. parchant. Ježi, jak si máš udělat do zásoby aspoň Stone Sword, vole. Jo, se ti to řekne. A mně se to řekne, mám zaloze dva, když jdu do Mě tady jeskyní. do zadku střílí kostlivec pořád. Tak než vyjdu nahoru, tak Idiot umřeš. jeden. Ježiš, creeper. Blue up. Ten parchant mě Blue. překvapil ze zadu. Takzvaný ambush. Ale tady by Tak, se mohli přesně tak. spawnovat ještě. A redstone další, tak to už bychom s tím redstone, co už máme, bychom mohli vytvořit nějakou farmičku už pořádnou. Ty creepři posraný nám tady udělají žuzny akorát. Tak kdybych našel plugin, jak vypnout to bouchání creeperů, aby jako jenom poškozovali a... Tady budou krátery. No tak je zaděláš, ne? Jsi to No, jako možný. to jako, to budu, no, nebudeme řešit creepery, já si tady radši seberu věci. Seber si věci a vypadni. Zastavím A tady zabiju konečně lávu toho kostlivce, který mi zas už nakládá. a... Jo, zpívám na chat. Chcípni! Má No, někdo kost konečně. na jejich verzi? Tady se furt baví Volotru. Srandovní. Tak, je zlato. Výborný, A další aspoň. creeper! Kde se tady berou, parchanti? Pane bože, ty jsi magnet na ty creepry. A další kostlivec. Já tady nechci jenom bojovat, já chci těžit. Ty vole, už zase vybouch. No, i když aspoň mi rovná krajinu. Ale, tak proto jsem chtěl do podzemí, že tam všechno můžeš dělat v podzemí a nikdo tě neruší. Já vím, ale já potřebuji materiál. I když už se rozednívá, takže to bude v pořádku. Já Takže tady jdu bojím. ještě na chvíli dolů. Já se dojím. Mám šíp v hlavě a mám dva šípy v hlavě, což vypadá nádherně. Legolas? Ty dokonce tři šípy v hlavě zapíchlí. Bože, bože, bože. To je nový styl teďka, jo? Říkáš. No. Nechat si nabodnou šípy do hlavy, jak jsou piercingy a takhle, tak už budou šípy tentokrát. Určitě. No, tak určitě. Tak. No docela nuda, já bych chtěl už něco stavět, ale furt mám připadá, že mám málo materiálu na to. To nějakou tu farmu, že bych tohle už zprovoznil někde. Aspoň na ten vid, nebo něco takového, prostě rozšířit ten vid trošku víc. Semínek je kurva dost. Takže by se přes, že bych si došel pro další, udělal zgblejík, došel si pro další vodu a... No tam bych vlastně se nabral, už máme nekonečný zdroj. No. To je zajímavější, jináč tu řeší lotra teďka. No jo, tak my si, to je hezký, že ho toho řeší, ale my teď hrajeme Minecraft a pan prostě nevím, kdy bude. Další díl, to fakt nevím. Asi až nějaký natočíš zase singláč, který teďka ale vyšel, takže by peko dost, a kdy bude zase muťák, bude až bude, jak se říkává. No jo. Jak samozřejmě ty nezapomeňte navštívit Facebook. Náš. Jo, to je fakt. Na něj jsem úplně zapomněl, tam musím dávat taky odkazy. No, já jsem teďka dál Jenom se tam jeden. musím přihlásit zase. To budeš muset chlapi, abys tam mohl postovat. Počkej, tak. Zase Nebezpečno. to mám křivě. Ne, nemám. Čeká tady. Jo, dobrý, tak. Počkej, ne. Jo, ne, ne. Já za chvilku jdu nahoru se na to podívat, pane bože. Ne, tak Takže, takhle to udělám, takhle. tak, čekajte, tady malo to, tady malo světla. Tak, čekajte, co tady? Osvětlíme, tady si vytížíme další koule. Koulí není nikdy dost. To určitě. Tak. No, je neděle, tak ty jo. A co ještě neděle? No, že je neděle, tak ty jaká pohoda, víš co? Jo, to za chvíli Pohodička. zase pondělí. No, tak to mě nasere, vole, vždycky. Nejhorší den, viď? No, to ne, to mám, to jsem ve škole jenom chvilku, ale spíš mě nasere potom třeba pátek, jako, nebo tak. Aha.
Na 7 je víc než v pondělí, to je ještě v pohodě pondělek. Tak, blbě, že mám ten render distance malý strašně, ale já to musím mít, abych to... Jo, někdo mi tady říká, že jsem tam měl gondorský sloup. Já se na ně pak budu muset podívat, vůbec nevím, kde tam byl. Jo. Tak počkej, ty jako kde? Jako v Minecraftu nebo co? V pánu prstenu. A jasný, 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 jasný. Tak to je vlastně myslím, že se tady vytvořil dokonce. Ne. Když mohl bych udělat nějaký bílej sloup, to je taky pravda. No ne, že tu uděláš z Block of Iron teďka, když jich máme tak málo. Ne, to ne. To bych začal, žádný... Takový projekty bych začal dělat, až budeme mít tu Iron Farmu, to je prvé. Což bude trvat ještě tak strašně dlouho. Jakou než... Iron Farmu? Iron Farmu udělat. Jakože. No, že prostě, když bude muset prostě najít vesnici. Jo, tam to budu kupovat za co? Ne. Najdeš vesnici, rozmnožíš villagery, a když jich prostě dostatečný množství, tak si spamují golemové ze železa prostě. Aha. Oni jsou friendly na tebe, oni prostě jsou jako kamarádi s tebou. Ale když prostě to dobře umístíš, tak oni umí plavat. Takže oni potom jenom prostě budou plavat. A ty jenom prostě následně dáš třeba do lávy, oni zohří. A to by prostě vypadne 2 až 3 irony, tuším. Aha. Což je úplně super, je taková iron farm, aby se dala udělat jakože úplně ultimátně. Nebo úplně brutální docela. Pak by byl prostě neomezený iron a jenom bys prostě byl. Hrál si a stavěl a takový koniny. Tak. Jujda, Vít nám vyrostl, tak. No to jsi ty. Já nejsem Vít. Já vím, ale to je mi jedno. Tak. Nahrajte Skyblock, pak se to bude sekat. No to nevím teda, ale nevadí. Tak. Vezmeme si lopatičku. Vezmeme si dirt. To budu muset natěžit ještě teda. Takže tady jdu natěžit dirt. A uděláme si trošku dole větší farmu aspoň. Nebo tady, že... Nechceš udělat farmu první, jako farmu? Abychom měli jídlo. Ježiši, to jsou... Co, farmu? No. Já nevím. To se všechno uvidí. Udělej teď někde farmu, pak ji třeba zboříme. Tak, já to udělám tady. Aspoň. Hned tu vchodu to vždycky dělej, já tě zastřelím. Ne, to je jedno. Tak, mám to jít, tak já to udělám do podzemí, ale ti klid. Dobře. Tak tam na chvilku budem, takže jako... Plně v pohodě. Tady trošku zarovnám a... Měl trošku, kolik mám té hlíny stack už, tak to jde. Skyblock hrát fakt nebudu. Na to nemám nervy, abych tam půl hodiny prostě... Jaký Skyblock nebo co? To je prostě mapa jako Minecraftu, jako survival mapa, kdy prostě máš jenom ostrovy ve vzduchu a prostě musíš si generovat úplně všechny předměty a tak, takový... Nevím, nějak mě to nikdy nezaujalo prostě, abych hrál Skyblock. Aha. Tam jsou takový milníky, že prostě musíš udělat tohle, udělej si dům a takovýhle koniny, ale nějak mi to, nikdy ten Skyblock mě prostě nějak nezaujal. Tak, neudělám první farmu. A já si myslím, že bych to mohl udělat někde tady. Takový volný prostor. Co? Jo, to by šlo tady, tady si vezmu lopatičku. Na co mám vůbec berec to? To by šlo! Jo, to by šlo. No jo, no, za to, že jsem lagy nechápu. Jestli máte lagy, tak nebojte, bude záznam na YouTube, vy kdo máte lagy. Jo no, ale tak jako když jste tady, jak se nás můžete, ale pokud samozřejmě lagy nemáte, tak to buďte. A když vám to plynule, tak aspoň si můžete dívat, ale jestli ne, tak bude to záznam na... YouTubeku. Na YouTubeku. Tak, bude. Ale za to my bohužel nemůžem. To ne. Tak já bych neměl mít lagy jako. No tak dobře, jako Minecraft se mi seká, ale to je prostě daný, a jak procesory jsou úplně v klidu, jako oni nejsou na 90%, což je zvláštní.
to už je prostě asi samotným Minecraftem, že obě dvě programy prostě běží na Javě, si myslím, tak jeden z těch důvodů, že to prostě takhle laguje. No, mně došly věci zase. Ne, nedošly. Tak, nic mám. Water bucket. No, tyjo, dobrý vchod. Líbí se mi. No jo. Já by ne. No, to jsem přesně říkal, že řekneš. Ještě aby ne, ty zmrde. Klasika už od tebe. Se s tím tady patlám a no tak stojí to za hovno, bys mohl říct, ale... No, jak je pravda, že jako... Já bych chtěl vidět ty tvoje vchody, jo? To jako... Můj chod? Můj chod, žádný chod bych neměl. Já bych si žádný chod nikdy neudělal. No. Skeleton. Archante, chcipni. Taky má 35. level, to znamená, že až bude enchant. Uděláme si enchant, tak si enchantuju něco. Jsi za 35. level. Tak jsem těžil, vole. Jo, já taky těžím, ale cobblestone. No, tak musíš těžit něco, jaké uhlí a takový, a pak ti prostě nabídou level. A když jsi v podzemí, tak ti furt konstantně někdo napadá a... Víš co? Mně stačí, když napadne creeper po mně. Víš, když jsi zabil já už? No ne, tak já tady běhám s kumpáčem. No, tak si máš udělat, vole, meč aspoň. Klasické základy. Hele, nerač mi. Budu ti radit, vole, když nadáváš na to, jak to neumíš. Prosím tě. Kde žiješ? Já jsem prostě profík, rozumíš na to? No já žiju v reálném světě, nevím kde ty. Ti dám krumpáčem po hlavě, to budeš vidět. No to chci vidět. To bych chtěl vážně, ale vážně vidět. Vytřu torčku. Dělej, likviduj tu hlínu, já si snad půjdu nahoru dělat lopatu, hej. No. Já jsem vůl, proč to dělám tak debilně? Já bych to mohl udělat takhle, hele. LP, kdo dělá server? Natáčí na LP. Kdo dělá server, kde natáčí LS? Tak jo, jednoduše. Natáčím to já, Diesel. Server dělám taky já a... Livestreamu taky já, to znamená všechno Diesel. Kombatár jsem měl. Jak si streamá oblivko, tak si... Ale jestli si někde mohl získat robu černé roky, jako... Ale lepší nás to tam má. Je to možný, že jsem to mohl získat, ale tak teďka mi to nebaví. Teďka, ne, nebaví, ale nechci to nějak řešit. Teďka bych potřeboval ti zjistit. Do jaké míry? Myslím, že to platí na 4 bloky, ne? Ta voda. 1, 2, 3. Ale tak se asi to zhydratuje, to je debilovina fakt už tady. To nemám takový šílený, to udělám jinou šejc. Udělám po třech vždycky a... Jo, vidíte, udělám to po třech, takže... Jeden... Ještě se vezmu bucket, tak, nejsi udělám nekonečný zdroj, aspoň. Tady. Ne, můj krumpáč, o bože. Tvojí krumpáč je mid slant. Ježi, už je zase tma, to zase tady po mně budou střílet nějaký kokoti. 1, 2, 3. No už, tam, už jsem tam viděl jednoho. No, ty jsi dobré. Já jsem v jeskyni, nikdo mě nenapadá. Já jsem tak v klidku tady úplně, v teploučku. No, to je hezký. To ti závidím strašně. Jo, děkuji. Počkej, 1, 2, 3, jo, to je Combat osm. Arms nehrajeme, hráli jsme, myslím, hráli jsme Combat Arms, ale jo, bylo... hráli, já jsem měl toho plukovníka, nebo koho jsem si tam nahrál. Pak vysoký level jsem si tam nahrál. No, ale pak mě šel zdá kont. Prej si Diesel mohl získat... já vím, já jsem četl, ruky. No, mohl, ale tak stane se. Tak mohl, no, takže jo, to je. A tak já si najdu určitě jinou zbroj. Prostě jsi na to vykašlal na nějakou robu. No. Tak. Tak a jinak. Za chvilku tak už budeme moci hrát tu mapu, co děláme s klukama. Tu multiplayerovku. 2, 3. Tak to vychází, takže tady to můžu kopčit.
Tady taky to ještě zvládne. Tak. Ježiš, tady zase nějaká tma, ty vole, musím se rozsvítit. Tak. Hop, hop, hop. Hop, tak. Tak. No, už to tady, tady ještě taky jenom polička. Co to zase dělám? Kolik jsi jsem zpátky? Jo, tudy, aha. Jen tam zůstaň. Parchante. Cože? Hráli až se berhali, zhodili se z mostu. Bude se něco hrát s fanoušky? Teďka určitě ne. Dneska určitě ne, takhle to řeknu spíš. Dneska určitě hrát s fanoušky nebude. Já si pak divím, že tady spamují creepři, ty vole, ty máš tmajek v prdeli. Klidu, co to děláš? Tmajek v prdeli tam, vole. Pracuju na tom. No, už aby za to, už abys dopracoval. Pak si divíš, vole, že tě furt napadá nějaký creepl, vole. Ty jsi úplný idiot. Děkuji. Ty mi to tady do toho sereš? No, seru, vole, tak když to neumíš, vole. Já to dělám stylově, ne, že to plácnu na zeď a tady mám světlo. Rozumíš? No tak jako... už aby to bylo, vole. Bys tam mohl dát lávu. Jako zdroj světla. No, víš co, radši běž těžit. Ale buď rád, že máš matroš, vole, jo? Ještě sleduju, tak radši. Radši. No, radši vypadně. Dej mi tam blok, až tam můžu jít. Už si pro chleba. Myslím tě, snad zmáčneš mezerník, ne? To je to tak těžký. Jo, je. Mám moc líný prsty na to. Tak teď musím dát nějaký ten výtuš, nějaký chléb zase. Vidíte, diesel je úplně teďka úplně mimo. Děkuji, máme 8 chleba díky mně, ty vole. To je hezký. No, já, jak bys cipal hlady tady. No, to nevadí, já umřu. Tady ještě živím, vole. To nevadí, já jíst nemusím, stačí, když umřu. No, to by tě bavilo. Tak, tady to potřebuji pryč. Jestli máme Hamachi nebo Regal server, Hamachi. Takže tam někdo postavte most, tak si na nás nedostane to. Originální server, no, to si nejsem jistý, jestli bych to chtěl živit. No asi, no, to taky jedna věc, to živit, a za druhé, jo. No, to spíš živení, to je tady horší stránka, co se mohlo stát, když zakládáte server. Lepší, když to máte takhle. No, výborně. Farma si nám rozůstará. Ještě dvě, tak. Tady ty dvě hlíníš taky odkupu. To měl 3-3 hezky. Takže tak to uděláme. To měl 3-3, pak to nějak zalesním. 1-2-3. Jo, jo, to vyjde. Klidu, to vyjde, tak. No, jak jsem se díval na nový update z Minecraftu. Jo. To bude dost drsný, hlavně hrec to nový update spíš. Tam normálně bude i síla signálu, to bude hustý, ty vole, pak si budeš třikrát rozmýšlet, vole, jak uděláš obvod. Bude třikrát jak těžší za sebe tak. Dělá nějaký debilní obvody, vole. Ježišmarja. No právě. Tak. S tím nějak poperem. Tak. Jak to tady udělat? No, víme, že nakonec dáme torčku. Aby tam bylo světlo. My tady už to roste. Super. Tak. Nějak vymyslím, jak to tady vykutím. Kdy mám koblu? Dost. Dost koblu mám. Že bych mohl udělat. Bych to udělal takhle, tady to... Jokbox, co je mod Jokbox? Jokbox, Yodabox, jak tomu říkám. Jokbox je, že máš prostě, já nevím, tu Technic Pack, vanilu a takový, to jsou prostě různý mody do Minecraftu a oni buď ulehčují, nebo dělají zábavnější hru. Ale spíš primárně ulehčují. Je prostě, když kácíš strom, tak vezmeš sekeru a bouchneš do jednoho stromu, jako zničíš blok.
A ty strom se ti prostě třeba zničí, jo, anebo tam máš koně a takový. Takový zjednodušení prostě Minecraftu, pokud si tě nechci tak složitě těšit, tak to většinou je. Těžením. Jo, aha. Tak to je Yoda Box, tak tomu říkám já. Počkej. Takže Yoda Box, nevím, to už nějak nehrotím. Takhle ne, takhle, tak. A ty máš být tak. A ty budeš tak, ty musím rožnout. Debilní voda, kaš. Nevypadá to stejně, ale proč zase? Zase moje bádání, proč to nemám symetrické? Oblíbené dieselové bádání. Tak. Vlastně udělám prostor nejdřív na to, abych tady mohl bádat. Žádný kripl, nic, tyjo, to je klid. To jo, to, ještě že tu nejsou. Ty už máš bobky teďka, vole. Proč? Tak. Počkej, jak je to mi vypadá už vůbec stejně, vole, ale takhle to vypadá stejně. Tomu věřím, že to mám dobře. Nemám to stejně, ale mi to uprele už. Mám, že to nějak vypadá tady. Pak s ním pohrou mimo kameru, tady nebudu zdržovat. No, asi tak. Takže dobrý. Tak, co má v inventu? Nic moc, tu jsem mohl vydat zase dolů. Co prozkoumat? To prdele. Nějakou... No, tady je Jibrajs. Ale ne. Blbý tlačítko. Jestli bych dneska se v oblivu porazit něco na maximální obtížnost, tak to si nalajznu, když jsem taková lama. Jako kámo, a tam je to hafovátko růž. I ten borec byl na poloviční obtížnost, tam se mu dá jednu ránu mimo obyvání HPčko, ale tak je to fakt vík. Jasný no. Tak ale bylo by to zajímavý. No tak jako jestli chceš strávit celý díl ve poražení jednoho debila, ale hezky. No já, to záleží na tobě. No tak já vím, že to určitě dělat nebudu. Protože nejsem sebevrach, abych celý díl a vlastně by to ani nebavilo, jak furt jenom přijdu a umřel jsem. Aspoň. No. To by nikoho nebavilo, takže to nějak neplánují. Tak, tady to nějak mají osvětlený. Ježíš za skoule, vole. Co potřebuješ? Tam potřebuješ, na knihu potřebuješ krávy, takže budem potom někdy muset synchře najít krávy a prasata. A ovce, abychom si už konečně udělali postel. Myslím, že krávy už nemusíme hledat. Aspoň si to myslím, že nemusíme hledat. No, myslím, že Lisa nejseš vůbec tipnej, ale to nevadí. Aspoň něco. Snažím se jim ukázat trošku jinou stránku. Jo. Krávy třeba, rozumíš? Ale... Jo. Ano, Trpiko Craft Mod z Dragon Age. Znáš Dragon Age? Jo, hrál jsem jedničku, nedohrál jsem ji. Ne? Ne. Škoda. Proč se na tom škody? Nevím, ptaj se. Aha. Tady si, jestli jsme hráli Dragon Age. Já jsem Dragon Age hrál. Já jsem ho nehrál. Docela zajímavá hra. A docela jsem vám říkal, že bych zkusil... Nebo my bychom zkusili, a teď se jsem úplně stej. Jaký ten starý Icewind Dale, nebo Baldur's Gate? Icewind Dale, myslím, že někde ještě vykopu. Icewind? A nebo Neverwinter Nights bych chtěl zkusit. Kurva, vole! Jej, ty jsi uhořel. Do pítle, vole, já jsem se lekl jak kráva, vole. Spadl jsi do lávy, nebo co? Ne, když jsem blow up, vole, tak mě bocho kriplo, vole. Je takhle. Tak,
Sport na tebe. Ježiš, to jsi ty, jsem se dělek. Já vím, já jsem se na tebe portnul a teďka utíkám zpátky pro věci, že tam mám, vole, ten... Debilní kripl, vole. Fakt. Vole. No a teďka, vole, když mu dohledej, klima jsem šel do prdele. Tady jsem nešel do toho osvícené, ale tady jsem mohl jít. To prčit z práce, vole. Hajzlik jeden, vole. Nenapadní a pak spach. Tady jsem rozhodně nešel. Prčit, vole. Koul, zlato, železo, vole. A šestně ne dia, ale i tak. Principiálně je to hrozný. Tady má, že bych šel. No, tady jsem zapomněl těžit koule. Tady má, že bych šel. No, tady se dostanu, jo, dia. Tady se dostanu dia, který už nediují. Ztracím vlastním dolem, to je joke. Prčit té práce se tady vyzna v těch dolech. Ty má jsem šel, nebo ne? Co? Mě to sere, víš co, tam prostě přijdeš o věci, jen tak skurveně, vole, jako jednou kriplově. No no, co na děláš? No a zvlášť, vole, když máš těžit, vole, jako. To není jak ty, vole. Mám jednu sekírku nebo krumpáček, vole, a jedu. Tady mám 2000 surovin, vole, na tebe. No, to je super. Prčí z práce, vole. Tady jsem nešel. Jsem něco musel těžit. Tak. Myslím, že jsem šel tam a... Tak se sem do prdele dostal. Jo, tady jsem ještě... Tam je další creeper. Tak jdeme pryč. Hej, jsem byl do prčíc, já nevím, kudy má jsem vůbec šel. Tady kol. Co tam je? Tak. Světlo tam není, takže tam nejdu. Čok, čak, tík, čok, čok. Tík, čop. No, a jak jsi na tom, ty teda jenom těžíš? No, já jsem jenom těžil a to jsem postavil nějaký ten navíc, víš co, abychom měli chleba už nějaký. Aj. Více prostě důležitý. Jsem to rozšířil, tak se můžeš dolů podívat, ale... To se tam určitě dostanu. Dolů. No to, když tam děláš chod, tak bys měl trefit. Tak určitě. No, můžeš tam prohlídat, když tak někoho zabít. Když tam něco spávne někde, ale mi spíš se že jsem nenašel nikde ten... Spidera, vole, tady. Ah, počkejte, a co je tady? A já vím, že se tady má nešel, ale třeba se tam dostanu. Ne. Ah, spider, vole! Hajzlík. Tak. Třeba bych vlnu. Vlnu? V truhle. Můžu udělat ze stejnou. Ne, počkat, to jsem to potřeboval. Jo, vlnu. Zabijím spidera, vole. Nudnej spider. Sermě, mám stringáč. A tady má si myslím, že jsem šel, ne? Ty jsi sebral někde vlnu? Ne, ze stringu můžeš udělat vlnu. Aha. A ty jsou, stringy jsou v truhle nahoře. Počkej, já jsem, Jestli známe hru Naruto Arena, tak... No, nevím, asi jo, asi ne. Co Naruto Arena? No nějaký něco, nám se ptají, nebo jestli známe. Naruto Arena. Já jsem o tom neslyšel, takže asi, já určitě... Něco asi ve Warcraftech myslí, ne? Bez tak. Je to možný, že jsem to někdy hrál. Ale jestli si vzpomenu, to si asi nespomenu. No já vím, jenom, že jsem našel prosferovku jako Naruto. To známe asi všichni, Naruto Battle Royale. Jo, tak MBR-ko zná každej, co následuje. Jsem jak vždycky vydrtím dýzla, chudák, ten potom nespí dva dny. No, no jistě, tyjo, jsem o kafetí a jsem na kafe. Tam je za skrýpl, vole. Kretén jeden. Co? Ah, už jde po mně. Uteču.
Aha, to je slepý, vole. Počkej, jak jsem pokoušel utéct, vole, teďka nevím, kde je, vole. Horrormanem Creeper, vole. Velice zajímavé. No to teda. Spíš se že nemůžu nic najít, vole, kde jsem byl. Jo, tady jsem byl, když jsem natáčel to video, který si pak zjistil, že nemá zvuky. No, je každopádně, jak jsme na tom s livestreamem, mě by zajímalo, kdy, budem, kdy vůbec, jak je dlouhé a jak už tak dlouho. Tak to se dá zjistit hned, že už trvá 40 minut. Já myslím, že se budeme asi muset rozloučit, ne, protože... No, asi jo, no. Asi jo. No. Tak já nevím, no, tak... Tak se zatím mějte, no. Jo, jo, mějte se. To se někdy. Čus. Dár.